Krásný den do vytvoř svůj život s novým Facebookem live na téma tentokrát těla, tvorba, radost, cože. A já jsem v pondělí facilitovala energetický most, čerstvě zpátky zase v Holandsku. Minulý pátek jsem facilitovala v Praze dva tělesné procesy, kurz dvoutělesných procesů, kde jsme se bavili o nových možnostech tvorby z těly a velice mě potěšila ta zpětná vazba vlastně, nebo potěšila, potvrdila mi ta zpětná vazba účastníků to, co vnímám sama ve svém těle a záhy mi to potvrdil sám Gary Douglas. Donesla se mi informace vlastně v pondělí, hnedka ráno, když jsem otevřela chat pro facilitátory třídenních body class, což jsou facilitátoři tréninku, které se uskutečňují po celém světě třídenních pokročilejších s předpokladem foundation, kde doktor Andrew Gardella, který vede tady ten celou tady tu větev Access Consciousness, která se týká těl, sdílel vlastně poslední poznatek Garyho Douglase, kterého bych si chtěla dotknout, o kterém jsem mluvila na pondělním energetickém mostě. V pondělí jsem facilitovala energetický most na těla na téma radost těl. A pokaždé vlastně ta zpětná vazba mě potěší a jsem z toho ráda, jsem z toho nadšená a pokaždé otevíráme jinou energii se svým systémem. Ne vždy se to týká přímo těl a teď ta radost těl byla něco nebo je něco, co pro mě je naprosto hmatatelná záležitost, takže nejenom, že jsem obdržela spoustu zpráv ohledně toho v podstatě ze všech těch lokací, jak se účastníci nemohli zvednout z lehátek a jak těla se prostě rozpustila a užívala si to a nejenom ten večer, ale i druhý den a co to vytvořilo. A jedna paní psala, že šla na poslední autobus, spěchala s batohem a zastavil jí hezoun, tak se svezla. a v mém těle to tentokrát vytvořilo taky něco úplně nového, což mě nesmírně těší, že v podstatě to pro mě nejsou jenom zprávy, o kterých si můžu říct, okay, tak pro někoho, pro jednu, pro dvě, pro tři osoby to vytvořilo změnu. Moje tělo vytvořilo taky podstatnou změnu v hladině nebo v úrovni radosti, se kterou teď stávám a se kterou teď tvořím. Ne, že by to nebylo pro mě běžná realita. Já si najdu ty vaše reakce, abych věděla, kdo píšete. Třídenní body class na Slovensku momentálně nechystám. Chystám třídenní body class v Česku v srpnu, v augustu, v Krkonoších. Vidím reakci. Protože na Slovensku nevnímám extra zájem o excess momentálně, takže pro mě zase není zajímavé se na Slovensko vydávat, až tam bude zájem a poptávka větší, tak samozřejmě budu moc ráda a vydám se tam, ale pro mě je důležité facilitovat tam, kde je zájem o vědomí a jeden nebo dva účastníci nestačí, takže musíte začít sami tvořit, musíte začít vytvářet bars tréninky, musíte začít inspirovat ostatní a zvát ostatní k vědomí a potom budou nadšeně jezdit ostatní certifikovaní facilitátoři na Slovensko a pořádat tam foundation a pořádat tam třídenní body class, dokud se tam nedějí skoro žádné tréninky základní, tak se nedá předpokládat, že se tam každý pohrne nadšeně facilitovat cokoliv. Což je škoda, jednu dobu to tam bylo rozjeté, ale Slovensko usnulo a co jiného je možné. Kdybych se tam já vydávala facilitovat třídenní body class pro dva nebo pro tři účastníky, tak to nezmění vůbec nic. Důležité je vybrat si to, co opravdu vytvoří změnu. Takže já každopádně třídenní body class a teď odpovídám na poznámku z chatu. Budu facilitovat samozřejmě, budu ho facilitovat v Česku, budu ho facilitovat třeba v Česku 2021 a 2022 v Krkonoších v nádherném prostředí přírodním.
Eva píše, že se koukne se záznamu a záznam zůstává samozřejmě v téhle skupině. Takže to jsme vysvětlili něco, o čem jsem vůbec nechtěla mluvit. proč se momentálně nehrnu na Slovensko. Jeden nebo dva facilitátoři, kteří občas zorganizují bar trénink, nestačí na celou zem pro to, aby se tam nastartovalo něco, co funguje. A v Česku máme desítky bar facilitátorů, kteří jsou aktivní, kteří facilitují tréninky, kteří zvou účastníky. Já to samozřejmě dělám taky velice dynamicky, než bych to na Slovensku nedělala. Ale momentálně ta poptávka není ani zdaleka tak zajímavá, jak by mohla být. Radost z tvorby těla a co můžu říct tady k tomu. Takže ten pondělní energetický most otevřel úžasný prostor. Dneska večer v tom budu pokračovat na Království nás. Království nás jsou webináře, které facilituju už snad druhý rok. Určitě druhý rok, každý měsíc jako dárek a jsou to webináře, které otevírají prostor pro společenství, prostor pro tvorbu bez bariér, prostor pro tvorbu z vědomí širších souvislostí. A dneska večer se budeme bavit o tom, jak si těla předávají informace a jakým způsobem těla tvoří nezávisle na nás. A to je vlastně něco, čeho jsme se dotkli už na tom tréninku tělesných procesů v pátek, který jsem facilitovala v Praze a který organizovala Jana Opletalová a na kterém jsme se setkali se spoustou účastníků, kteří s náma sdíleli, jakým způsobem reagují jejich těla momentálně na těla, které si vybírají z úhlu pohledu téhle reality tomu říkají očkování. Samozřejmě, že se nejedná o očkování, protože se jedná o úplně nové genetické terapie, o kterých není dostatečné množství informací a tak dále, které nejsou dostatečně testovány a tak dále. Ta těla, která ta očkování, aniž by si je vybrala, to si vybírají bytosti, která tím prošla, zpravidla nemají úplně lehkost. Už se o tom dozvíte v nejrůznějších alternativních zdrojích, kolik komplikací a jaké komplikace tady ty terapie způsobují. A na tom tréninku jsme se bavili o tom, že samozřejmě, i když my si to nevybíráme, tak si to vybírá spousta lidí v našem okolí. Třeba tady v Holandsku bych mluvila konkrétně, oba dva Danielovi rodiče už tady tím prošli. A teďka minulý týden přišla pozvánka mě a pár dní na to přišla pozvánka mému manželovi, který je o 6 let mladší. Takže vlastně to je plošná záležitost. Někdo si to vybere, někdo ne. Tady je to samozřejmě stejně jako v Česku dobrovolné. Ale těla těch, kdo si to nevybíráme, reagují samozřejmě na těla těch, kdo tím prošli. A ta těla jsou energeticky v depresi a já bych ráda sdílela to, co vlastně, o čem mluvil Gary Douglas. Gary Douglas říkal, že se bavil se svou dcerou Grace Douglas, která je taky úžasnou facilitátorkou třídenního body class a těl a má taky nesmírné kapacity s těly a s léčením. A vlastně se shodli na tom, že velice překvapivě se oba cítí depresivně v posledních dnech a že se to nezvedá. A ptali se, co to je, protože nemají samozřejmě důvod k depresi a mají spoustu prostředků excesu, které tady tohle řeší, potýkají se s tím a přišli na to, že jejich těla se pokouší vyléčit depresi těl, které dostali očkování. Gary vlastně sdílal tady tenhle postup. Zeptejte se svého těla, pokud se cítíte depresivně, pokud se cítíte pod psa. A spousta účastníků, jak na tom pátečním, tak na sobotním kurzu, udávali, že se cítí utahaní a že se necítí úplně radostně. Takže pokud máte pocit, že jste v depresi, anebo že máte nižší energii, než je vaše normální hladina energie, tak se můžete zeptat těla, jestli se pokouší vyléčit depresi
a nebo nejrůznější vedlejší příznaky těl, které dostaly vakcínu. Potom musíte uznat, že vaše tělo je léčitel, že vaše tělo léčí a že se snaží vytáhnout depresi a tady tyhle záležitosti z těl, které dostaly vakcínu. A můžete požádat své tělo o to s tím přestat. A pouze léčit bytosti, které k vám přijdou a vyberou si to. Máme v Access Consciousness tělesné procesy, máme BARS a máme spoustu dalších záležitostí, které facilitují volbu a které můžou těm lidem znova poskytnout lehkost, pokud si to vybírají, ale to jsou bytosti, které si to musí vybrat. Pokud si bytost vybrala jít tady touhle cestou, tak to tělo nemá už tady v tomhle jinou volbu. To tělo je může směřovat k vám pro konzultaci, ale oni jsou ti, kdo si to musí vybrat. A pokud vás o to nepožádají a pokud si o to specificky neřeknou, tak nemá vůbec smysl léčit to tělo, protože ta bytost to bude neustále znova a znova vytvářet a v podstatě s tím zatěžujete pouze svůj vlastní energetický systém. Je to, tak jak říká Gary Douglas, je to bytost, která si to vybrala a bytost, která to chtěla. Takže pokud přijde k vám do vaší praxe nebo na váš kurz někdo, kdo tady tímhle prošel a chce si vybrat něco jiného, pak je samozřejmě můžeme facilitovat, ale nemá smysl tady tohle dělat plošně, jenom proto, že naše tělo je léčitel a že má kapacitu léčit. Co se týká radosti těl a radosti nás, co by bytosti, radost je něco, co si můžeme vybrat kdykoliv, nemusíme pro to mít důvod. Pokud používáme nejrůznější důvody pro to nevybrat si radost, tak můžeme znehodnotit a přetvořit všechny ty uhly pohledu, které nás nutí vybírat si něco jiného a něco méně. Radost je to, kým jsme, pokud fungujeme co by nekonečná bytost. A já jsem o tom mluvila v pondělí na tom SOP. Mimochodem, to je něco, co facilituju taky každý měsíc. V podstatě nevím, jestli v tom je úplně jasno nebo úplně přehled. Já facilituju jednou za měsíc to království nás, což jsou dárkové webináře, s energií společenství, s energií jednoty. A pak facilituju každý měsíc z Holandska energetické mosty, kdy se v Česku na nejrůznějších místech schází účastníci na výměny Access Bars nebo výměny tělesných procesů. A tady tahle půl hodina s energií SOP je součástí tady těch výměn. Plus je samozřejmě možné se připojit online i z domova, pokud nejste někde v blízkosti skupiny, která si vyměňuje Bars. A teď už znova opět i na Slovensku, měli jsme tam jenom asi na měsíc nebo na dva výluku, takže to je něco, co na Slovensku facilituju každý měsíc. A pokud se připojujete z domu, je to 23 euro nebo 600 a pokud dojdete na výměnu, tak je to za pouhé 400. A vlastně půlhodinová facilitace na nejrůznější témata, které otevírají prostor. Co jsem zjistila zhruba tak 3 měsíce zpátky je, že v momentě, kdy já tady tyhle dvě akce vytvářím, tak oni si navzájem přispívají a ta témata velice často se podporují. Takže vlastně ten, který měsíc otevíráme to téma opravdu, opravdu do hloubky, jak energeticky během těch SOP sezení, které opravdu nejsou kognitivní, nedá se to vymyslet rozumem, já začnu facilitovat a ty informace a ta energie SOP mi přichází, a ta změna probíhá momentálně, tak samozřejmě na těch webinářích Království nás se otevírá prostor zase z jiné perspektivy a ty dvě akce si přispívají. A tenhle měsíc se mi to sešlo tak, že zítřkem začíná ve skupině Vytvoř svůj život v téhle skupině nová série a ta série je na téma tvorby z těly. Takže já jsem vlastně odfacilitovala dva kurzy na téma tvorby. Další dva, jeden z nich byl vyloženě o tělech. Další dvě akce tenhle týden nás čekají také o tělech a v téhle skupině od zítřka na 3 týdny, celá 3 týdny, 21 příspěvků se bude týkat zase tvorby z těly. Doteď jsme měli, nevím, kolik jich bylo, vymýšlela bych si, příspěvky o bariérách, což samozřejmě taky bylo
o energii a o tom, jakým způsobem můžeme bránit tělům v lehkosti a v radosti. A jsem ráda, že ty příspěvky nějakým způsobem otevírají více. A samozřejmě, že zůstávají v téhle skupině, takže se k ním kdykoliv můžete vracet. Takže od zítřka v téhle skupině nová série, která je o tvorbě z těly. A ta informace, nebo vlastně ten prostředek ohledně toho uvědomit si, co dělá vaše tělo nezávisle na vás, je samozřejmě ten jeden z těch naprosto nejzákladnějších prostředků, je to vůbec moje. Pokud se cítíte v depresi, pokud se cítíte zvláštně a je to vůbec moje, a ne, aha, můj bratr nebo můj partner byl včera na očkování, já se cítím na houby a to není naštěstí můj případ. A je úsměvné, jakým způsobem tady k téhle situaci přistupuje můj muž. Můj syn byl předevčírem a včera nachlazený. A když jsem se vrátila vlastně z Česka, tak byl nachlazený a já jsem se k němu hrnula, že mu dám pusu. A mi říkala, mami, nedávej mu pusu, já jsem nachlazený. Já si říkám, mě to je úplně jedno. Mému tělu je to úplně jedno, já ti dám pusu, protože chci. A dívali jsme se vlastně na to, jestli ho můžeme poslat do školy, když je nachlazený. A můj manžel byl rozhodně samozřejmě, prostě může jít do školy, však oni znají, však je jenom nachlazený. A musí jít na test. Ne, samozřejmě nemusí, prostě půjde do školy. A včera byl teda, včera v pondělí a včera byl ve škole, já jsem mu říkala ty a jako ptala se některá paní učitelka nebo pozastavil se nad tím někdo, že jsi nachlazený. Ne, prostě v pohodě, nic se neděje. ale je pravda, že já mám tady s celou tohle situací naprostou lehkost a dochází mi v té souvislosti stále více a více toho, co se děje ve světě. A můj manžel, ten už není schopný chodit s rouškou ani do toho supermarketu, kde pořád ještě vlastně tady v Holandsku po obchodech jsou předepsané, tak mi říkal minulý týden, že se ho to netýká, že tam prostě chodí bez. A já jsem se ho ptala, jestli někdy někdo ho na to upozornil nebo ho upomenul a říkal, že si to nikdo netroufne. Takže to je usměvné, že vůbec bych to nečekala, že zrovna můj muž bude takový rebel. Ale samozřejmě, že mě to těší. A zároveň mě to nemůžu říct inspiruje, protože samozřejmě tady tohle všechno vím, ale je to pro mě velice radostné vidět, že jeho tělo si tady tohle vybírá a že on poslouchá tady v tomhle svoje tělo, což naše těla si to vybírají obě a jakým přínosem byla to moje naprosto jasno v tom, možná pro něj, že si to před pár měsíci mohl vybrat taky, prostě se vykašlat na to, že ne, samozřejmě nemůže vědět jistě, ale prostě si uvědomit to, co opravdu ví. Krásný den, Evy. Takže to jsou informace Garyho a budu se těšit na vím, že spousta z vás se hlásí na ten večerní webinář, který se jmenuje Stělesnění jako součást radosti bytí a začíná dneska v 9 hodin. A budeme facilitovat víc ohledně tady toho, ohledně těl, ohledně radosti těl a ohledně toho, jakým způsobem těla mezi sebou komunikují, co si předávají. A radost je volba a můžeme si ji vybrat kdekoliv, nemusíme pro to mít žádný důvod. Je to jenom na nás, můžeme si vždycky najít důvod, proč nemůžeme mít radost. Ale s takovým množstvím prostředků access consciousness, kterými jsme schopni transformovat cokoliv, co pro nás nefunguje a cokoliv, co je pro nás tíživé, je to trochu blbost vybírat si něco jiného, vybírat si proti sobě. A těla s náma komunikují a budou nás vždycky posouvat k tomu, co vytváří více pro nás a co vytváří více radosti. Takže krásné dopoledne, Renato. Vím, že tam zřejmě ta energie energetického mostu tak ještě pořád jede.
Já jsem taky ještě pořád na vlně a budeme pokračovat už dnes večer. Co všechno je možné, když uznáme sebe a když uznáme svoje těla. Ty kapacity našich těl jsou úžasné a jaké to bude používat je v náš prospěch a v prospěch našich těl a ne proti nám. Takže tohle byl kratší vstup než obvykle, protože večer pokračujeme a taky zdarma a na téma těl. Budu se na vás moc těšit. A přihlásím se v téhle skupině, teďka jsem nějakou dobu tady v Holandsku, takže určitě budu vysílat pravidelně. Mějte se krásně, pa, pa.